Takže jo lidi, já se Grý bavím, tam vás v rychlém návodu k plzeňským úřadům. Dneska si ukážeme tři rozverné kroky, které se zažádat o občanský průkaz tak, abychom na úřadě nestrávili celý den. Jdeme na to. Navštívíme stránku úřadbezčekání.cz a zvolíme možnost objednat online. A protože si jdeme pro občanský průkaz, zvolíme možnost občanský průkaz. Následně si vyberete datum a čas, který vám vyhovuje. By the way, doporučuji nenechávat výběr termínu na poslední chvíli, protože se ty termíny docela rychle plnějí, takže čím dřív, tím líp. Zároveň v levém rohu vidíte adresu, kde se úřad nachází a telefon na milou paní úřednici, která je vám případně ochotná s čímkoliv pomoci, kdyby něco nebylo jasné. Pak už jen vyplníte pár údajů a máte hotovo. Následně vám do mailu přijde zpráva s odkazem na potvrzení. Aby vaše rezervace platila, je potřeba na něj kliknout. Když je nyní vaše rezervace platná, přijde vám další mail s kódem, který se nám bude ještě hodit. Co je záhodno vzít si sebou? Nějaký doklad totožnosti. V našem případě to bude rodný list. Když vejdu dovnitř, přijdu k terminálu, zvolím možnost PIN a zadám kód, kterým byl přidělen rezervačním systémem na webu. Vyjede mi lísteček s pořadovým číslem, to se potom ukáže na obrazovce společně s číslem přepážky, ke které bude záhodno se dostat. Na úřad nemusím chodit s 15-minutovým předstihem, protože bych těch 15 minut navíc stejně čekal a tomu se chceme vyhnout, protože mě systém bez tak nevyvolá dřív než v ten termín. V ten čas, který jsem si zvolil na webu. Stačí dorazit, dejme tomu tak jako pár minut před tím vaším termínem, abyste si stihli na ten terminál zadat onen kód. Jo, jo? Dobrý, mami? Já myslím, že si nemluvíš moc rychle, ale ono je to asi pro mladý lidi. Nemyslím si, že mluvím rychle. Mimochodem o takovou občanku si člověk může zažádat kdekoliv po republice. Plzeňák pro ní může přijet do Prahy a Pražák do Plzně. Když se pak vypravíte za paní úřednicí do kabinky, měli byste udělat jednu věc. Slušně pozdravit. Obecně, když někam přijdete, tak jako první věc, kterou uděláte, je slušně pozdravit. Snažíme se udělat ze světa lepší místo, ne? A takový slušný pozdrav, ten dokáže udělat divy. Samozřejmě, že tam můžete paní úřednici plácnout fucking rodnej list se slovy na velmi občanku nebo ti vybagruju koupelnu, ale pak se nedivte, že na vás bude koukat jako sůva z nudlí, protože tu koupelnu zkrátka vybagrovat nechce. Takže prostě slušně pozdravte a řekněte, že byste si rádi zažádali o občanský průkaz a že tady je váš rodný list. Paní úřednice vás následně vyfotí a pokud se vám fotka nebude líbit, není problém, poproste ji o přefocení. Tady mám to levý obočí nějaký divný. Můžeme to zkusit znovu? Tohle byla 20. fotka. Berte nebo nechte bejt. A tak mně se v tom případě asi líbila ta úplně první. Tu už tam nemám. Aha, tak znovu. Potřebuji neutrální výraz. Jo. Bez té pokrývky hlavy. Jo, jsem se nechal jenom trošku unést, pardon. Ten občanský průkaz budeš mít 10 let, tak se na něm koukej tvářit hezky, kdo se na to jinak má tolik let koukat. Následuje elektronické sejmutí otisku prstů a podpis, který bude vaši občanku také zdobit. Ve finále se vám ukáže celkový návrh, jak váš průkaz bude vypadat. Vy všechno potvrdíte a potom je ještě záhodno uvést svoje telefonní číslo a mail, aby vám mohli dát vědět, kdy si můžete přijít občanku vyzvednout. Na vyhotovení občanky si počkáte 30 dní a je to celá zdarma. Jenom lidé pod 15 let, co si ji chtějí zařídit, si připlatí symbolický kilčo, ale to vám snad když tak nevadí. Pokud to ale chcete trošku rašnout, protože jste si naplánovali výlet do zahraničí a na nějaký doklady jste se úplně vykašlali, je možné celý proces trošinku zrychlit. Za 500 máte občanku hotovou do 5 pracovních dnů a můžete si pro ně skočit přímo na ten úřad, kde jste si o ně zažádali. A za 1000 ji máte hotovou dokonce do 24 hodin, ale v takovém případě si musíte jet vyzvednout do Prahy na ministerstvo vnitř. A pokud máte o některou z těchto výhodných nabídek zájem, musíte to hlavně říct už paní úřednici ve chvíli, kdy jste v té kabince, takže když tak na to nezapomeňte. Třetí krok, vyzvednutí. To probíhá velmi podobně, opět, ale výrazně doporučuji udělat si rezervaci na úřadbezčekání.cz. Opět přijdete ve vámi zvoleném termínu, opět zadáte kód a opět se dostavíte na přepážku s rodným listem. Jinak vám průkaz nevydají. A máte to. Gratuluji. Touto věcí budete prokazovat svoji totožnost následujících 10 let, takže ji mějte pořád u sebe. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Dávejte like, odběr, koukejte na další videa z této minisérie a já se na vás budu těšit zase příště, zatím mňau, mňau. Já jsem se trefil, kámo.